Ahoj. Dneska jsem se rozhodl podívat na několik výstav v Žirovnici a okolí a vzít vás na chvilku sebou. První z nich je prodejní výstava pražské malířky Jolany Čechové na Žirovnickém zámku ve výstavním sále na druhém nádvoří. Autorka se ve své tvorbě zaměřuje převážně na krajinné motivy, pražská zákoutí a květinová zátiší. Druhá, též prodejní výstava, kterou jsem navštívil, je součástí expozice venkovských tradic a řemesel v Žirovnickém Špícharu. Jedná se opět o výstavu obrazů, jejichž autorka Jindra Nazarská, pocházející z jižních Čech, svá díla vystavuje již od roku 1994 v různých samostatných i společných výstavách. Na poslední dnešní výstavu jsem si dojel do sousedních Počátek. Jednalo se o putovní výstavu skupiny The Tap Tap s názvem The Tap Tap na černo, turné černého humoru. Hlavním účelem výstavy je upozornit na význam černého humoru jako důležité schopnosti komunikovat o vážných věcech s nadhledem. Jedním ze 7 autorů je i můj oblíbený Michal Hrdý, kterého můžete znát například z časopisu Dikobraz.